Dobrý den, opět vás vítám. Po tom, co jsem synovi vyráběl světa Minecraft, samozřejmě musela přijít řada i na dceru, tak jdem na to. Použitá forma pod epoxid jsou podložky pod tácky pro psy a kočky. Prodává se to v IKE. Teď vám ukážu, na co se dát pozor. Některé tácky nebo ty podložky mají lehkou vůli nebo má to takový bříško, tak aby vám to nedělo pak neplechu. Je to samozřejmě i dobrý tip ohledně toho, že není potřeba tolik epoxidové pryskyřice. A můžete zkoušet, já tady ty tácky používám, teď vidíte vlastně typ zboží, o který se jedná v IKE. Já tady tu podložku používám vlastně i při práci s epoxidem, protože je to zase polypropylen a dá se toho sloupnout, pokud potřebuji nějaké menší věci, dávám se ho pod kelímky, opět jenom zase, kdyby někoho zajímalo. Použitý epoxid G200, dále by se i menší číslo G40, protože ta vrstva není tak silná a mám tam vlastně plný pigment, ne čirej, ale plný. Je to bílá barva, to vidíte. Tak doporučím, u těch plných pigmentů je potřeba pořádně promíchat, protože je hustější a pokud to špatně rozmícháte, je to pak vlastně ve finále vidět. Dělal jsem dva vzorky a každý z těch vzorků byl jinak vlastně promíchávaný ve finále. Teďka kapu do toho plného pigmentu, kapu čidý pigmenty a měl jsem dva způsoby promíchávání. První byl brčkem, foukat, nepít, ochranný pomůcky a tak dále, to je jasný. Ale první byl profoukávaný a druhý byl vlastně jakoby, jak vidíte, brčkem promíchávaný. Za chvilku uvidíte, že promíchávaný vlastně brčkem, když se vyloupnul, nebyl úplně ideální, ta barva nebyla tak, jak jsem si představoval. Líp vyšel ten foukaný pigment promíchaný. Takže proběhla technologická přestávka a šlo se na vyloupávání. Polypropylen, jak už znáte z jiných videí, co mě sledujete, prostě bez problémů. Samozřejmě ty pevné hrany je trošku potřeba odtrhnout v úvozovkách a bez problémů vloupnete. Tohle bylo foukané světlo a za chvilku uvidíte světlo, vlastně, které se rozptýlilo brčkem. Ten rozdíl tam je markantní, to vidíte sami, takže za mě jednoznačně vede foukání, ale opět pozor na to, abyste se nenapili, nefoukli si trobočí a další nepříjemnosti, co by se mohly stát. Vytvoříme rychlý rámeček kolem světla, kousek smrkového brkínka, jenom aby tam světlo dobře zapadlo. Pak rychle sesponkovat, slepit. Samozřejmě nabarvit, aby to bylo v bílé barvě nebo do požadavku zákazníka, což byla moje dcera. A mohli jsme pokračovat dál. Na spodní část předěláme vyvýšení. V té části vlastně budou schované LED-iodové pásky nebo LED-iodový pásek. Opět jenom upozorním, je potřeba si dát pozor na zdroj světla a to jde o to, jakou bude mít zdroj světla teplotu. Trošku si do díly přimíchal pejsek. Svou dobu mi tam popichovat s balonkem, tak zpátky k práci. Takže jak už jsem říkal, pozor na zdroj tepla. Aby se vám nestalo, že by se vám to přehrálo, mohlo by vám to chytnout cokoliv, prostě opatrně. S ponkovačkou jsem si udělal vlastně takovýho ježka, abych do toho propletl LED-diodovou pásku. Ty LED-diodové pásky jsem měl zbytečně moc, mohla tam být mnohem kratší, bohužel jsem jinou neměl, měl jsem 5-metrovou. Takže chvilku pletení. A světlo bylo, jak vidíte, bylo tam toho prostě moc, ale jiná nebyla. Natřít na bílo. A šlo se na zkoušku. Světlo hotový, dcera spokojená. A pro vás opět další drobný tip, že není potřeba vylejt několik kil nebo litru epoxidu a dá se experimentovat. Měli byste dělat velký plochy takhle prosvětlený. Opět fantazie se mezi nekladou. Mějte se hezky a jako vždycky děkuji za sledování a budu se těšit na shledanou.